Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování Let's Play kariéry v American Truck Simulatoru a vítám vás tady u dalšího dílu, ve kterém pokračujeme v Kalifornii. Dostali jsme se minule do San Francisca ke slavnému Golden Gate Bridge, nebo Golden Gate mostu chcete-li, a viděli jsme pár zajímavých věcí a věřím, že v tom budeme pokračovat. Budeme dnes pokračovat a chtěl bych pokračovat dále někde podél toho pobřeží, ale těch variant je tam více. Bude záležet i na zakázce, tradičně, jak jsme si zvykli, ale snad vybereme něco dobrého, co bude stát za to. Určitě je tady dost míst, které stojí za to vidět. Takže všechny vás ještě jednou vítám, zdravím, díky předem za pozornost. Budu moc rád, pokud byste videu dali palec nahoru. Díky každému, kdo by si tu chviličku udělal a kliknul na palec. A díky za komenty, za přízeň celkově a vyrazíme tedy. Máme brzy ráno, 3 ráno. Chtěl jsem vyrazit tak nějak, abychom případně viděli nějaké to větší město nějak nočně osvětlené, ale zas ne tak, abychom měli celou noc, celý díl a neviděli potom někde nějaké jiné věci. Takže uvidíme, možná jsem vybral špatně, možná dobře. Pojďme ale se podívat na zakázky. Nejrozuměji tady asi vypadá tato zakázka z Amazonu do UPS do Santa Maria za nějakých 11 000. Povezeme televize 15 tun a křehké. Je to tady relativně i kousek odsud, takže pojďme to zvolit. Jak to vypadá za námi? Vypadá to docela hustě. Tady bude provoz asi non-stop. Mám zataženou ruční brzdu, vím, už můžem stihnout to. Ty vole. Ta akcelerace nebyla moc dobrá. Můžu tady na prasáka toto někde stočit? Nemůžu asi, co? Myslím, že si budeme muset udělat... Wow. Zajímavý tunel. Myslím, že si budeme muset udělat takovou okružní jízdu. Tady nebude jen tak možnost někde se vytočit, bacha na rychlost. No, jako tady bych to mohl seknout přes tu trávu. Já to asi udělám nejspíš. No, tak tady už ne. Sledujme nějakou vhodnou příležitost. Nedostaňme pokutu, já si najedu do toho levého pruhu. Protože se mi nechce jet dalších 100 km jenom proto, abych se otočil. Jo. Ale vypadá to, že mi nic jiného asi nezbyde. Bylo by to dálka, či já něco vidím. Všude jsou tady takové betonové panely a ne, je to neprojízdné. Tak nevadí, tak už se toho asi budeme držet. Už jsme tady stejně, takže už to tady stejně asi nic ani nevymyslím, takže pojeďme normálně. A neřešme to. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Budeme tu mít menší otočku. Seďte vpravo. Už teď? Nejde nic vidět. A je to tak? Pěkná točka. Držte se vlevo. Čtyři ráno, za chvilku nám začne svítat, takže asi už ani z toho osvětleného San Francisca nic moc neuvidíme. Nechtěl bych dostat pokutu. $62. A dorazíme na místo. A teď? Vlevo říkala, takže tady musíme pokračovat rovně. Ty vole, šopněte mi tam nějaký trošku větší limit rychlostní.
Ať to stihnem pěkně všechno. Zakázka je externí, takže tam není problém s časem doručení zakázky. Já mám ty dálkáče pořád, jo? Tady nejsou úplně potřeba. Hvězdy na obloze. A zpátky do tunelu. Tak jsme se dlouho neviděli. Robin Williams tunel. OK. Je to tunel pojmenovaný po tom Robinu Williamsovi? A nebo to je jiný Robin Williams? Tady z mostu bychom mohli pěkně vidět možná, pokud nám to tam, to mračno nepřekází, tyvo, tady je 40 dokonce jenom, tak bacha na to. Já si myslím, a možná se pletu, že je to úmyslný takový nějaký efekt, protože se nacházíme v místě, kde by byl prostě úplně extrémní jakoby výhled. A to by ta hra asi nezvládla prostě zpracovat možná. Tak možná proto je to tady celé pokryté prostě nějakým takovým mračnem a mlhou a ne, já nevím, co to je, kouř. Jsme to řešili v minulém díle, teďka to tady v té noci nejde tolik vidět, aby to jakoby trošku vyřešilo tu situaci s tím dohledem. A byl mnohem menší, ale kdo ví. Tady prosvištíme zpět. A už jsme skoro tam. Budeme platit tímto směrem? 25. Tady už je 55, ale sjeli jsme z toho Golden Gateu, takže můžeme trošku rozjet. Přijet do města samotného. A potom se jděte vpravo. Zatímco nám pěkně pomaličku svítá. Máme 5 hodin. A za chvilku se nám rozední úplně. Odbočte vpravo. Jo. Nikde nic, můžeme jet. No. Ani jsem to neřekl, někdo nám jede, ale ten nám nevadí. Jsem měl 40, sotva jsem se dotkl plynového pedálu. Ne. Jeďte rovně. Počkáme si. No, už je skoro světlo. Téměř. A když se podívám na mapu. Míříme tady dolů. Už jsme kousek, tam je přímo ta firma pod náma. A pak dále potom na jich. Hasiči. A jedem. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Oh, počkat! To je v San Francisku? Jeďte rovně. Tady tyhle legendární... Já nevím, jak to nazvat, kaskárovité ulice takové. Já tady mám stopku, tu nemám semafor. To je samozřejmě známe z filmu i ze spousty her. Kde si to vybavuju z nějaké nejstarší hry, co si tohle vzpomínám. Já mám samozřejmě špatnou paměť, ale pamatuju si, že to bylo, myslím, v Driverovi, nevím, toho si asi nebudete moc pamatovat, tu hru, naprostá legendární hra. Driver. To byl totální masakr.
Hned myslím ta první mise, kdy jste museli udělat ty zkoušky v té garáži podzemní. A tam to plno lidí zdalo hnedka, to byl brutus to splnit a udělat, dokončit. Nevím, kolik pokusů mi to zabralo, abych to dokončil a udělal správně. Mně se vám potom jakoby v podstatě odemkne víceméně ta hra a myslím, že právě i některé ty části se odehrávaly tady, anebo to byl nějaký potom... Nevím, teď si nejsem jistý, něco se mi říká, že to bylo právě v Driverovi, ale samozřejmě ve spoustě jiných her a filmů a seriálů. A tady to bylo takové jakoby relativně krátké, ale většinou, ty vlastně na stopce zase, že já nejsem na semaforech, jsem se teďka úplně prostě zamotal do toho, kecám a přemýšlím, vzpomínám a nevnímám, co se děje tady přede mnou na obrazovce. Tady máme Amazon. Odbočte vlevo. A jsme hotoví. Je to tenhle, nebo ne, ten až za ním to je? Tak. Jdeme ho nabrat. Vyberu ho. Jo. Měl bych. Jo, akorát. Mám přetočený volant, takže jsem hledal klobouček marně. Byl na opačné straně. A můžem jet? Vezem televize. Tak bacha na to, to bychom taky neměli rozflákat úplně. Odbočte vlevo. To je tady trošku nešikovné, ta stopka, když tady mám výjezd, ale dobrý. Zastavil jsem jedem. Odbočte vlevo. Na zlomek vteřiny jsem zastavil. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Stop. A tak můžeme udělat nějakou fotku tady takhle z ulicí. Je to docela pěkné. Ještě svítíme nočním osvětlením. Dobrý. On odbočuje, takže já můžu na červenou doprava, protože nikoho neblokuju. Jo, užijeme si toho tady do sytosti, tady těch legendárních cestíček. Ale otázka, kdy se z toho San Francisca s takovou dostaneme. Jak na každé té úrovni je stopka, anebo semafor. Where the bands, dockers, ok? Zelená, jedu. To můžem dokodrcat pomaličku. Ale to asi nestihnem. Respektive budem tam dříve. Já mám zapnutý maják. Já mám zapnutý maják z nějakého důvodu. Nevadí. Blikejme pěkně. Nemám sice nadměrný náklad, ale... A potom odbočte vlevo. Ojojoj, tohle bude problém. Si neuvědomil, že budeme odbočovat. Odbočte vlevo. Že to tady asi trošku bloknem. Na chviličku, ale už je zelená, takže dobrý. Maxi je řáb. No a už nám svítí sluníčko, máme 6.41. Aha, třicítka. Stejně červená, vpravo, takže... A potom odbočte vpravo. Pomaličku, polohoučku.
Neutrál, jenom to dokloužem. Odbočte vpravo. Vlastně tu je červená, tady bych teoreticky mohl. A akorát i zelená. Takže vyřešeno. Tady je to super, tady je to super. V tom San Francisku je to za prvé obří. A což jako většinou ta města ve hrách jsou hodně smrsklá, samozřejmě, že i tady je to hodně smrsklé oproti reálnému, ale prostě už to tady působí jako, že jedete fakt velkým městem. Což není vždy ten případ v ETSku nebo v ATSku. Tady to působí, ty vole. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. A už budeme vyjíždět pomaličku. Z města. To jsem nechtěl. Něco jsem zmáčkl. A nevím co. Kromě klaxonu samozřejmě jsem zmáčkl ještě něco jiného. Mačkal jsem totiž jiné tlačítko, než jsem chtěl. Tyhle, tady je pořád ještě 30. No dobře, no. A já mám dálkače ještě pořád rozsvícené, v pohodě. No, opouštíme město. A míříme do Santa Maria. Dalších 11 litrů bychom mohli mít. Wow. Tady to slunce paří. 40, jedem. Už jsem si vzpomněl, mluvil jsem v minulém díle o tom, že mám ten nový věnec jiný, kulatý, takže přebindované tlačítka a jinak. A vzpomněl jsem si na jednu věc, kterou jsem měl nabindovanou na starém a na novém jsem zapomněl a teď už tu na ní nebudu mít místo. Přepínání sudých lichých převodů. Teď mám sudé. Ještě to promyslím, jestli tu místo klaxonu jako chcete ho mít asi po ruce, ale to je jenom taková jako roleplay záležitost, to reálně k ničemu nevyužiju v té hře, tak možná tam místo toho raději dám to. A nebo to můžu mít na klávesnici, prostě někde, to je jedno. Tu klávesnici tady mám pro ATSko poblíž, takže to není takový problém. Rád bych se zařadil doprava, ale jak si je tam trošku hustý provoz. A už máme 55, takže výborně, frčíme. No, 20 minut jsme strávili v San Francisku. Jako samozřejmě část ještě jsme strávili tím tou nutností se otočit. Ale jinak většina ve městě a stalo to za to. Byla to paráda. No a teď frčíme, 209 mil. Jo, oh shit! Já jsem udělal zásadní chybu, ještě to můžu napravit. Já jsem totiž chtěl do té Santa Marie se dostat tady podél jakoby toho pobřeží. Tady to vypadá na nějaké zajímavé cesty, než tady prostě celou dobu jedeme po té dálnici rovně. A já jsem chtěl totiž sjet už tady, to je hnedka z toho Amazonu, tam byla odbočka. Ale teoreticky bychom mohli sjet ještě tady. Takže pojďme se tam natáhnout. A já nevím, to vypadá, buď to je prostě taková nějaká lesní cesta nebo něco, anebo to je až tak moc kroucené, že to vypadá, že tam snad možná nebude ani asfalt. Což by bylo trošku husté, 200 km se kozrcat po něčem takovém. Takže uvidíme, ale tak jako už jsem to je na čase nastavil. Tak doufejme, že asfalt tam bude. Jak je to v ATSku? Je tam nějaká tolerance na pokutu? Tak jako v ETSku? Třeba 57 ještě bych neplatil pokutu. Santa Cruz exit. Což je myslím exit, který využijem.
se vpravo a potom seďte vpravo. Mhm. Seďte vpravo. Na stopečka. Odbočte vpravo. Stopečka. Ale jedem. Televize zatím dobrý. Zatím jsem to nerozflákal. Objevali jsme Santa Cruz, ale my míříme do Santa Marie. Je tady jak otazníček, ajajaj. Několik otazníčků. Několik otazníčků. Můžem s tím něco udělat? Jako můžem, no. Přidat, ne. Čekaj, když to udělám takhle. Když to udělám takhle, tak jako tím příliš mnoho času Tresnou nestratíme. Cestu. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Bude to sice nějaká konina. Nejspíš. Personální agentura. Dobrý. Doufal jsem něco lepšího. Ale nevadí, tak si uděláme okliku. Kolik tady zase bude muset jet 30 přes ten Santa Cruz. Budeme odbočovat určitě, takže už se tu pojďme navést. Vlevo a potom odbočte vlevo. Některé ty palmy, to je taky dobrý masakr. Takové obří prostě, taky odbočte se podle mě vlevo. Dožívají šíleného věku. A pozor. Tady se nám něco děje. Opravy. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Kanál. V průseru. Odbočte vpravo. International. Mrknem sem. Vytočím se tu pak nějak. Asi jo, tam to bude oběd asi celé. Pojďme se... Ty vole, oni mají zavřeno. Nemají zavřeno, teď je 8.23 a tam je od 8. Pondělí až sobot a ono je neděle. Jesus Christ. Abychom tam dneska dojeli vůbec s tou zakázkou. Tak se tady můžeme podívat. Po cestě kolem tu jsou nějaké odstavené ty International tahače. Dobrý, no. Tady máme nějaké... Nic moc, nic moc. Mi připomíná Chevrolet jeden. Ten předek. Teď už bychom neměli být... Držte se vlevo. A potom odbočte vlevo. Ničím rozptýlení. Odbočte vlevo. Co to jsou za skřeky? Co to bylo za skřeky? Nějaké zvíře? Na útěku? To je mega dlouhá červená teda. Jedem. No. Vypadá to, že tu bude asfalt teda. Takže tyhle obavy můžeme hodit za hlavu.
klikaté je to pěkně. A bude se zpomalovat rychlost, asi kvůli tomu, že by to mohlo být nebezpečné. Au, ale výhled tu bude parádní, na to pobřeží. Celou cestu nejspíš. Wow, to jsou i ostré některé ty zákruty, tady si trošku to střihnu středem. Jedna za druhou. Ale projedu si tu asi lépe a zajímavěji, než kdybychom jeli po té dálnici. Akorát to potrvá trošku, no. Trošku déle. Snad to stihnem. Ou! Ou, ou, ou. To vypadalo pěkně. To bychom si mohli udělat nějaké takové foto takhle s tímto. Rychle, rychle, rychle. Ať nezdržuju. To myslím nebylo vůbec špatné. A jenom takhle jako s návěsem, ať se to přiblíží trošku. To proč s tou myší nejde hýbat? No budiš. Možná takhle něco třeba. Nevím, nevím, nevím. Ty vole. Jsem přes limit, jo? Jednu hodinu bychom tam měli dorazit. Cca. Nikde nikdo. Takový mírný provoz tady. Ou! Až na policajta, který byl spoza zatáčky. A málem by mě zkasíroval. Za drobné překročení. Tady zase skopečka. To půjde snadno. Překročit limit. Ale vypadá to tu moc pěkně. Dívejte se na to GPSku. Taková klikatice nás čeká. Levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá. Tu někde odstavíme a zajdeme zaplavat, ne? Vypadá to lákavě. Ty vole! Ty jsi se lekl z Japoměry, kdo z kulometu střílí. Tam je to je ta bočnice uspívaná, na kterou najedu, aby mě to probudilo. Nebo ne? Počkat. Už to tady asi není. To v některých místech, zdá se. To je i u nás v České republice, sice ne tímhle způsobem, myslím. Jsou různé druhy. Tenhle typ slyším poprvé takové, že to zní jak kulomet. Tak se tu ploužíme pěkně. Tak mi povězte do komentů. Co teďka aktuálně, kromě ATS, ETS hrajete? Mě vždycky zajímá, můžu čerpat inspiraci. Není na to bohužel čas. Už je to teďka hodně dlouho, co jsem naposledy hrál něco mimo YouTube. Teďka nebyl vůbec čas. Kam je spoustu času, když je
nějaký volný, tak mi zabere RBR. Ale samozřejmě RBR si užívám, takže mi to nevadí. Já se strašně těšil dlouho na Diablo 4. Ale hrál jsem jeden z těch beta testů otevřených, co byla, tam mě to zklamalo trošku. Jsem rád, že se trošičku aspoň vizuálně vrátili k takové trošku temnější stylizaci, jak byla třeba v Diablo 2. Oproti té typické blizzardovské kreslené pohádkové trojce. Ale podle mě se toho zalekli a trošku to skrouhli, protože oproti nějakým úvodním videím a screenshotům, co bývaly dříve, oproti tomu, jak to vypadá jakoby teď, tak to pozměnili to trošku zase zpátky lehce do té kreslené, do té stylizace lehce komiksovější takové, a nejenom jako ty barvy, to provedení barevné, ale i prostě ty proporce některých věcí, ale pořád jako to vzhledově na mě působí lépe než trojka, ta stylizace. Ale trošku mě zklamaly některé herní mechaniky, ale nebudu to tady úplně jakoby do detailu rozebírat. Jenom kdyby to někoho zajímalo. Oh shit! To by mohlo být také pěkné, jak ještě krásně tu sluníčko svítí, jsme tak nasvícení, ale bohužel se ta cesta svažuje tak, že prostě, jo, ta fotka by byla krásná, pokud by něco bylo za náma takhle, tímto směrem. Že ten táč můžete nabrat takhle ze předu, ale takhle je to prostě takové napitel. Možná jak budeme níže, tak tady v té zátoce potom směrem nahoru něco možná uvidíme. Bude to lépe vyfotit. No v době, kdy natáčím, tak zatím teda to Diablo ještě nemám. Nevím ani, jestli už vyšlo. Myslím, že tento týden má vyjít. A nebo to minulý týden vyšlo, teď si nejsem jistý. Každopádně, v době, kdy vy teď posloucháte, co říkám, tak už je venku určitě. Pokud jsem si to nespletl. Tak dejte vědět, jestli jste hrávali Diablo. Pro mě to je prostě milovaná série, mám ji strašně rád. Hrál jsem všechny díly od jedničky, i datadisky všechny. Jako nezapomenutelné zážitky mám s jedničkou, ale úplně nejvíce mě bavila a nejvíce jsem si užila, nejvíce jsem času strávil a odehrál u Diabla 2. To bylo prostě úžasné. A takže mi velkou radost udělal i ten remaster, který vyšel nedávno, ten se povedl. Ale dost o Diablu. Vy dejte vědět, co vyhrajete. A my se tady soustředíme na cestu. A na most. A 96 mil. Big Creek. Velká zátoka. Vypadá to tak. Vypadá to tak. Tamhle trošku vyschlá zátoka. Rest area. Bude tady nějaký pěkný výhled, že bychom tu sjeli s televizema. Nechali se okrást. Prozhlédneme se tu. Počkat, mám. Teď. Tak jako nemusí vidět pobřeží. A může takhle, co? Tak třeba? Bude to pěkně vidět na náhledovku, nepůjde. Zatím se mi nelíbí ještě ani jedna fotka, co jsem v tomhle díle udělal. To není úplně dobré znamení. Jo. Jedem. Už tam něco jede, ale ještě to stihnu. Sorry, kámo, musíš trošku zpomalit.
Myslel jsem, že to stihnu lépe. Ale dobrý. Tenhle kopeček bude trošku špatné vyjet. Dám radši nižší rychlost. Větší otáčky. Pojď. Už to asi můžem nabrat. Nějaká skrytá cesta? Ne, je tam brána. A tady? Skrytá cesta? No, to možná mohla být. Tam nebyly vidět ty křížky. Ale možná by se tam jenom zjevily. Shit. Možná jo. Když se to tam dá nějak spodem projet. Člověk nikdy neví. Hele, skatepark. A dokonce tam i jezdili na skateu. Tady máme nějaké tenisové kurty. Vypadalo to tak. Hele, vidíte? Letí! Doufám, že mi nepřistane na kamionu. Wow, ty vole! Podívejte se na tu obří bestii. Ty vole, to je masakr. To je zvěrstvo. Není takové luxusní nějaké vilky. Luxusní čtvrť nějaká. No a ještě 55 mil. Do cíle. Bacha, policie. Ještě rovně cestu a pak už nás to navede. No jo, my se budeme napojovat v podstatě tam, kde bychom přijeli po té dálnici, když bychom nejeli podél toho pobřeží a jeli bychom normálně. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Chinese takeout. Jdeme pro něco? Pro nějaké nudle? Asian food? Shrimps? Shit! Pouští mě nebo mě nepouští? On je takový nerozhodný, mi přišel. Dobře, děkuji. Pomalil. Jeď, mašinko. Tyvo, trošku zácpa. Cože? Road work ahead, OK. Pracuje se nám tady. Se maká. To v ATSku nevidíme moc často, to v ETSku je na spoustě míst. V ATSku to není moc časté. Tyhle opravy. No a jsme tu, 13 mil. Televize budou na svém místě.
Maria, Los Angeles, Oxnard. Míříme na Santa Mariu. Sjeďte vpravo. Tak. Tady je celý takový nějaký komplex. Vlevo. Obchodní, firemní, či co to vypadá. Vlevo, jo? Jeď. Jeď. Tesly se nám tady prodávají. Tohle vypadá na ostrou točku, ještě tam je ta zítka, to si budu muset trošku nadjet. Shit, a málem jsem to ani tak nevybral. Ještě, že tam nikdo nebyl v protisměru, to by nebylo pěkné. Nebylo pěkné. Připravte se odbočit vpravo. Super je to tady vypadá v té Kalifornii. Odbočte vpravo. Takže další část mapy, která je úplně super, v pohodě. Nevím, nač jsem čekal. Ty vole. Tak tam ta značka mi dala zabrat. Donaty. Samé jídlo tady všude. Odbočte vlevo. Jo. Tak tohle je skutečně konec. Ty jo, takové opuštěné tady. Vypadá. Kam to bude? Dobře. Pojďme zkusit získat trošku více zkušeností. Myslím, že to bude nějaký manevrovací prostor. To abychom tam najeli nějak, doufejme alespoň. Ne, nebude. Nebude. Je to mnohem blíž. Tyhle, co tam děláš? Čistí? Nebo dělá pantomimo nějakou, anebo... Nevím, co tam předvádí. Být místa dobrý. Tak si popojedem trošku. A tady už si to srovnáme, hej. Ty vole, kamera mám, je nějaká divná, dobrý. Už by to mělo být. OK. Ne, už jsem z toho sjel, že jo? Už jsem z toho sjel. Shit. Chloupek dopředu. Jo, teď jsme nalajnovaní. A super, tak nějaké zkušenosti navíc. Hodí se vždycky. Ale myslím, že se nedostaneme na další level. Něco mi říká. A nebo... dostali jsme se na další úroveň. A 11 000, co se vždycky hodí. Já jsem říkal, že si nejdříve chci odemknout všechno tohle. Takže v tom budeme pokračovat. Nyní se dostáváme k toxickým a infekčním látkám jedy.
látky škodlivé lidskému zdraví, kyanid, chlorid, pesticidy, biologické nebezpečí, nakažlivé materiály, virové kultury, použité jehly a tak dále. Nemyslím, že něco takového ve hře je, ale kdo ví. Možná něco takového, ano. A potom žíravé látky je poslední, osmá třída. To by mohlo být dobře placené potom, když na něco takového narazíme. Takže uvidíme. No, tak dámy a pánové, to bychom měli 158 tisíc na kontě. 80 se blíží, abych si i bez půjčky mohl pořídit garáž. A možná pak dám půjčku a koupím za to návěs. My si můžeme půjčit buď 100 nebo 400. 100 je málo, 400 je moc. Ale asi by to bylo tak možná ideál. Jo, vlastně jo, to by bylo akorát. Abychom pokryli, co je třeba, a potom bychom museli splácet 5000 denně, což je hardcore. Když si vemu, že většina zakázek, co doručuju, se pohybuje tak 5 až 10. Takže, no, uvidíme, promyslím to. Tak, teď se ale loučím. Děkuji vám za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo. Mějte se krásně, skládejte básně. Užijte si zbytek dne. Na viděnou, naslyšenou.